Ahoj Vespolek, zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. A jak vidíte, tak se chystám na jednu takovou zajímavou akci. A to, že bych se rád otestoval, jak nám bude fungovat svět bez prémiové munice, pakliže někdy přijde opravdu onen inzerovaný rework prémiové munice. Takže už hned po půlnoci na Silvestra jsem vyházel všechny goldy z vozítek od týru 1 do týru 9. Teďko tady to též dělám na desítkách. Takže dneska budu testovat i desítky, jak se hrají úplně bez goldů. Dodělám to teda mimo kameru. A chci si celý leden zkusit drandit bez prémiové munice a čistě na APčkách, Hčkách a na konci měsíce udělat nějaké vyhodnocení, jak to ovlivní můj gameplay, výsledky, statistiky a tak podobně. A teď už k těm novinkám, kdybyste jinak chtěli se k této akci dietní leden, když jsme všichni vyžraný po těch svátkách, tak si dáme dietku. Dietní leden připojit, tak klidně napište pod video, udělejte to samý, vyházíte goldy a zkuste hrát bez nich a zaznamenujte si statistiky, které máte teď a které budete mít na přelomu ledna a února, ať z toho vypadne nějaký hezký výsledek. Jinak samozřejmě tady máme nějaké komerční nabídky, o těch mluvit nebudeme. Samozřejmě tu máme i ke koupi naprosto nesmyslný kamufláž, o těch taky mluvit nebudeme, jenom takové drobné upozornění, protože ono těch novinek moc není. Na serveru Ricochet vyšla zajímavá zmínka o tom, jaký vlastně všechny tančíky za letošek, ta respektive už za loňský rok, za 2018, přišly do hry. Krom premiáčku je tady samozřejmě nová ruská řada Hevinek s věžema vzadu, ten tragický Change 263, Italové a Poláci, plus další dárkový a takový podobný další věcičky, takže opět odkaz dole, kdybyste se chtěli podívat. Asi stěžejní novinkou, kterou jsem dohledal, jsou další testy nového matchmakingu na asijském serveru. A jak to mělo takový slibný začátek, že by to mohlo mít trošku spravedlivější to skládání, že byste mohli být stejně často top tier jako žrádlo pro desítky, ne top týry. Tak teď tam přidali ještě tragičtější šablony, než máme my naše slavné 3-5-7. A to až 2-3-10, což je úplně naprosto tragický. Odůvodňuji to tím, že hráči na týru 10 příliš dlouho čekají ve frontě. A navíc je tady zmínka, že trojtýrová bitva dostala trošku větší preference, takže bude v tomto kole testu na asijském serveru více trojtýrových bitev a trojtýrové bitvy, kde budou dva top týry a 3 až 5 středních týrů a 8 až 10 kousků žrádla na porážku. Což je ještě mnohem tragičtější, v extrémních případech by to znamenalo, že se opravdu podíváte do bitvy jako top tier v jednom případu z 10, což je ještě mnohem smutnější než náš současný 3-5-7 matchmaking. Nejsem z toho úplně šťastný, když tak můžete napsat, co si o těchto nových šablonách myslíte dolů pod video. Jsem se trošku rozpačitej. Hodně zajímavou zmínkou, jenom zmínkou zatím, protože nikdo neví, co si o tom vlastně má myslet, je screen z jednoho videa, opět jsme na serveru Ricochet informujeme, kde je vedle T62Ačka i T62M, což je kategorie tanků,
která by se údajně podle všeho dovodka nikdy neměla dostat, protože to už je spíš opravdu Armored Warfare. Ty zbraně tam už jsou trošku jiný a tak, takže zatím jenom takhle info, že to někdo odhalil, ale nevím, co si o tom mám dál myslet. Určitě vám dám do popisku videa, pokud se rádi bavíte, nejlepší střely, 32. část z polského Wargamingu. Jenom odkázek, klikněte dole pod videem, tam to určitě bude. A když se přesuneme na ruský Facebook, tak v turnaji map vyhrála Prochorovka nad Westfieldem, naprosto jasně. V dalším kole Karelie nad Útesama. A současný probíhání turnaje je Velký park versus Murovanka, která zatím vítězí, versus Lakeville. V obrázkách na závěr vám přináším J3 a prasátko v prazvláštní kamufláži. Takže opět dole odkazy pod videem. Pro dnešek je to ode mě všechno. Já jdu vyházet zbytek té prémiové munice a zkusit si chvilku drandit s desítkama, jenom se základní a héčkovou municí, jak to bude vypadat. Zatím se mějte moc krásně, hrajte si a pa pa.